propouští Jonáka. Ivan Jonák bude volný pondělí. Je to možná v 17, že utáhl, jak to uteklo? 18. 18. No nám jo, ale mu asi moc ne. No, ale no jo, to je možné, ale A to je to tež, jak to říkáme. to je hrozný. To bylo nedávno, Že jo, nedá. co to s tím dělal, bo se otáhlo sice. Já nebo co. No, ale to 18 je 18 let, ale není jenom sranda. On už jde po své směře se hotovo. Tak to dopadá, jo. Tak všichni ty razí budou chodit domů. No. A ty pozůstalí budou trpět do smrti. On zabil ženu, ne? To říkáte to. Ženu nechali zamordovat. No, žena měla rodiče, ne? Asi taky. Tohle mi nebude brát. Zombie. Ale jdi radši na bardika. Zombie. Tohle ze star. Já těch 18 let. Tady je